Tak ahoj, zdravím všechny včelaře. Aktuálně máme 19. dubna, je teď 6.40 a máme minus 4 stupně. Mrzne už několiká týden, takže ovocné stromy to určitě jako nedaj, nebude žádný ovoce. Co se týče řepky, tak v mém okolí, tak ta rozkvetla před třemi dny, taky do toho mrazu a teďkom následující dva, tři týdny má být chladno, takže uh, tam si nevezmu ani procento, prostě nic. A nevypadá to dobře v tomhle směru, ale na druhou stranu mě o ten první met vlastně ani vůbec nešlo. Jediné, co mi mrzí, tak je to ovoce. Ale vím, že mnozí z vás uh, na to prostě vkládáte veškerý svý jako naděje, že to třeba máte potom slabší na ten druhý med, že tam nemáte lípy, nemáte tam kaštany a tak dále. Takže bohužel pro vás to letos fakt moc nevyšlo s tím, že ještě, aby do to zapadl takový poslední hřebíček do rakve, jak se říká, tak zmrznou a nejspíš akáty, takže není to dobrý, není to dobrý. Chtěl bych vám ještě tak nějak říct, co jsem vlastně udělal, jednak jsem dal zpátky ty pocitové podložky, jelikož nejen, že mrzné, ale ale hodně fouká, tak jsem nechtěl jako něco riskovat. Další věc je ta, že jsem všude oddělal mateřím mřížky, které absolutně postrádají smysl, takže matka si teď může přelíst u těch silnějších včelstev do třetího nástavku a klást si tam. Tam mám zavřený očko, drží se tam teplo, takže to byly úkony, které jsem udělal. A ve výsledku, když tak nad tím přemýšlím, tak můžu být rád za to, že mám takový průměrný včelstva, protože kdybych měl fakt jako nabouchaný včelstva, úplně včela na včele, tak jednak by si z těch dvou dní, co lítali u nás na snůžku, tak by si jednak asi stejně nic jako nedonesli pár kilo, ale jednak bych přemýšlel nad tím, aby mi napadly hlady, jo, protože takový velký včelstvo spotřebovává spoustu zásob a po té zimě už tam toho jako moc nebude. Další věc je ta, že při prvotním oteplení by se nejspíš chtěli začít trojit, Jo. Takže ve výsledku letos je fakt takový rok, že asi vy nebo my, co, co máme slabší včelky, průměrný, podprůměrný, takové výsledku je to asi dobře. Jo. Aspoň nebudeme muset lovit roje, nebudeme muset dělat oddělky tady v 6, v 5 stupních a, a je to takový, no. Na ty lípy, doufám, že ty tedy klapnou, tak na ty už budu mít včelky připraveny v plné síle, takže uvidíme, co nám ještě letos přinese. Jo, zatím je to takový, <laughs> takový zajímavý. To je pro tohle video všechno, jenom taková krátká informačka. Mějte se krásně, ahoj.